Takže čau tady, vítáme vás a já vás vítám teda na mém záznamu, vlastně tady Maxovou, můžeme to, jděte do prdele prostě. Jdeme na to lidi. A jestli se vám to líbí, dávajte nám hodně lajky. Nedáte follow nikde. Jo? Tam se vám to vysvětlilo podle mě dost. Koukněte se na náš Jo. YouTube kanál lidi na záznamu. Na náš Příští Instagram je to všechno samozřejmě. Kam tady čum běží z kybidy zase. Vím. On je černej! Koukněte se na naše sociální sítě. A tak. Já tě... Pozor! Bouchne, že to mina! No jaký tam? No jaký tam, projdi okolo toho. Ale nepůjde vole, jak jsem to... Ajaj. No a teď, yes. Stůj tam. Ale nepůjde vole, protože jsem to blízko. Aha. Jde? Ne, ale... To jí nedostrkáš. Co mě týče schválně? Pojď pryč, schválně co bude dělat. Ale za náma. Počkej, potřebuji nějakou část. Bacha! Píča. Kdy tam naběhne? No nic. Otevřel dveře ten buzerant. Zmrde vole, jdi se tady uklidit vole. Co je? Ajaj! On se točí. No tamhle vole. Ty čuráku. Ne, bouchne! Pomoc! Dobrý vole. Kamu, já mám fotku za 600. To je opičák. Ty buzerante vole. Se na mě otočil ten gay. No, protože on co točí normálně na tebe. Abych možná mohl zvýšit potom brightness na streamu třeba, aby to jako šlo trošku vidět. Bacha! A jo, to je zase dítě. Lidičky, dneska tady máme s celou rodinou stream. Bacha, bacha! Pojď, uděláme, zatancuj, zatancuj! Ajaj. Nemám ruku! Mám tvoji ruku. Už díváme montovat? Počkej, stůj. Ty čuráku. A co tady děláte? Hej, Maxi! Bachy, to mrtvej. GG. Honzo! On odešel. O! On je mrtvej. Tak to je velice z kybidy. Co tady za raptory? Já jsem z kybidy. Jsou z kybidy. Krávo. Kanál. Klápne na kanál. Takže lidi, to byl začátku takový menší gol. Další skibidy. A jdu vyfotit ty fotky. A, dobrý. Pohoda. Pane! Co tam děláš na tom autě, ty vagabunde? Pojď. Amo, jsi v pohodě? On neumí slízt z auta. To je ubožák. Počkej. Já si tady dám s tebou hustý selfiečko. Brda. Tady mám 3 fotky. Bude na Instač. Bude na Facebook za nějakýma maminama. Počkej, pozor na ten kanál. Kibidi! Vlastně nás to nebude počítat, že někdo to zase.
OK. Zapozuj! Tak to byla dobrá poza. Prdele. Já mám vždycky kámo, že jsou nějaký cigán, nenám. Tím co úplně v pohodě, hezky. To jdu rychle se na to podívat. Dobrý. Hello. Hello. Na to. Vteřiny vole před smrtí. Rodinka. A to asi. Ty píče, jak jenom tady letí ta černá koule. Hezký. Benda. Píčo. 4 litry. No, benda. I need a dollar. Jdeme na to. Skibidi. A tady už bude armáda vlastně. Maxi, pojď. Já si počkám na tu armádu možná. Nebudem dovnitř zatím. Nebo ne, ta armáda je důležitá. Já jdu dovnitř. A jo. I need dollar is what I need. Já nevím, jestli mám jít semka nebo tam na střechu. Jdeme na střechu. Ne, budu tady. Však se v čem místíme. Tady se někdo spavne ten skibidák. Už tady je možná někde, jo? Ale pak je. Většinou ještě tamhle někde je. Taky není nikdo. Si počkáme na armádu. Fotíme. A? Zdravím. OK, no to byla pěkná sračka. Hello, mister. How are you today? Rubo. Tady čokl. A jde armádo. Co armáda by teď přišla i rozbombit toho čokla. Kanálek. Ještě není aktivován. Tady je jenom čokl. Třeba jako lepší fotku s tím čoklem, to je takhle za 39, to je hodně málo. Teďka můžu jít v podstatě blíž. Už půjdu tudy. To je debil. Bacha, čokl! Zatancuj! Bacha! Utíkej! Utíkej! To je debil! Maxi, utíkej! Pomoc mi! Tlusťoch! Já žiju! Tady je tlusťoch! Já žiju! Tak debil, super rozlámal. Tady je tlusťoch! A kde armáda byla tady? Nevím, nebyla. Takhle málo, to je jenom takhle fotka, jo. Kurva, já spadl.
Tak zatancuj. To je hodně málo. Aha! Godzilla. Godzilla! Třeba nějaký lepší pohled. Max? Tady, za tebou. Aha. Ty vole! Tady další místo. Tak kámo, ty jdeš na Instagram, vole. Tam ta fotka, vole. Tak tamhle s ten Godzillou a s druhej. Křuchem. Mám, vole, mám to na kameře všechno. Se potřebuje nějak dostat k helikoptéře, kámo. Já se potřebuji jak dostat hlavně nahoru. Ajaj. On mě viděl ten pes. Já umřu. On se rozbil. On se mi... Ne. Já nechci umřít. Dobrý. Je to pej, vole. Bacha špekom. Koleno. Tak, Pojď, jsem. utíkáme. Tak jo. Ne, počkej, ty ne, vole. Já utíkám. Tak jo, jdeme. Zatancím si se mnou. Vole, špla po lapě. La. Jdeme na to. Ty vole, to by byla Nemůžu, nemám fotky. Já mám fotky. Dobrý, utíkám. Pokulhám, vole. To by byla fotka, ty vole, dobrá. Ja. Utíkám. Kámo, já jsem to dostal, já ani nevím jak to, že nemám nohu. Jo, vlastně Kvůli pes. tomu čoklovi. Asi pes. Já nevím vlastně proč nemám nohu. Ok, já jenom ještě si přepíšu tam. Běžím. Jdeme na to. Máme přemýšlím, že jsem s sebou dal tady to, nastavíme ten notebook. Aha, dobrá fotka. Tady dostal facku vevnitř. Šílená OK. fotka na ten, na Facebook. Kde tam ho máš? Jde. Dobré. Tady, no. Ty jdeme za těma šipnýma chcankama, ne? Jo. Do Chinatownu, vole. A nám Ty se vole, změnila co kvota za na 4. My jsme kámo takrát splnili tu kvotu. Arma! Armáda zombí, co proti nám bombí. To. Máme Fizzy, máme tak pohodě. Ne, copyright. Přestaň. Jebat Fizzyho. Jsme lepší youtubers. Jo. Tak já jdu dovnitř, a? Bye, bye. Pravidlo 6 minut. Yes. 6 minut? Myslím, že. Jdeme na to lidi, jdeme natočit nějaký skibidy. Tady uděláme bezpečnostní podmínky. Jo, tady to nejde vlastně schodit, to nevadí. To je pro bezpečnost všech, co tady se mnou budou na té střeše, aby nespadli. Musíme teď hlavně najít armádu a fotit nějaký exploze. Ty mají docela úspěch. Explosions. Takže teďko jenom počkáme. Kolik máme? 7 minut a 40 sekund. Oh! Já jsem to neviděl, já jsem to nestihl. Ne, oni se odpálili. Že jo?
No jasný. Kámo, jsem to nestihl. A kolik je tady to až 378? Tak to je hovno. A jsem nestihl, ty vole. Bude mi málo tady to nebudu fotit. A? Bude modrej. Ale otázka, jestli tady jsou dva? Nebudou asi. Ale fotím okolo samotného. No? Armáda se odbouchala a nestihl jsem to vyfotit. Mistr Vodák. Bacha na kanály. Špeku. No špekou, no jenom. Špeku. Bravo. Pojď do lice. A stáč, fotka. Je po mně? To je po mně. Už sázal ty kameny, vole. Jde si. Tady, dole. Tebou. To je něco dá? Něco velkýho. Co to je? Tak oddělá. Je malý a děkujem se do parku. Ahoj. Ahoj. Kámo, WTF? To je červená, OK. Hej, proč to nic nedává? Jsem vyfotil prostě fotky, 2 fotky jen tak. Max? Are you alive? Max? Kde je Max? A, tady je Max. GG Max. Kámo, a co mám dělat, když tady tak docela třeba by šel za roh. Tady to vypadá. Já nevím, kde má foťák. Tohle bude foťák, ne? Podle mě jo. Já přesto tu všechno neprojdu, když on je ve prostřed, ty vole. Ne, ne! Nechte mě! Jsem mě chtěla zautočit, ty vole. Kámo, to je taková sračka to lezení.